Čau, dnes lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes ukážeme, jak dostat tyhle ty krásný pizza vlasy na tu naši hlavu. Jo, vypadá to hodně punkově, možná kdyby to byl ocásek, jak by to vypadalo líp, ale jsou to pizza vlásky. Tak jo, jediný, co musíte udělat, je připojit se do této hry. Do tohle Turtle Island už jsme jeden event v této hře měli, jestli si to pamatujete, hrajete eventy, tak už jsme tam měli. A tady vidíte tvůrce, kterýho my prostě musíme najít. Takže si dáte takhle servery. A koukám, že hnedka je tady, takže dáte jednoduše joint a připojíte se na ten server a on vás musí trefit modrým pizza launcherem. Musíme si rychle vytvořit nějakou kočičku, tady to je asi jedno, jo, choskolor, jakou si dáme, si pink? Ne, dáme si, tuhle vypadá zajímavě, tu chci. To necháme, tady to můžete asi všechno úplně odklikat, protože to není důležitý, dáme si bez čepice, ne, dáme si kitty. Kitty s brailem a takhle bez brailí, tak ať vypadá trošku divně. Tak, vytvořili jsme si želvičku. Ano, bude se jmenovat třeba tak, ne? Tak lidi, konečně jsem se napojil na admina a tady máme krásný pizza vlásky, nebo co to je, vidíte, jak střílí ty pizzy. Ono vás to trefí, ale někdy vám vyskočí upozornění, že to už máte odměnu a někdy vám upozornění nevyskočí, no. Takže prostě hledejte na serverech tohle pána, jak tady teďka vedle něj stojím, a nechte se od něj trefit a dostanete ty pizza vlásky, nebo co to sakra je, jo. Takže hledejte na serverech, kdo má takhle ikonku. Když to jsem koukal, tak ten admin docela hodně chodí. Musí mít tenhle modrý launcher, tak aby se za ně nikdo nepřevlíknul, ale já myslím, že nikdo jiný pizzu asi za jí střílit nemůže. Jo, takže lidi, tohle to byl admin a my se jdeme podívat na ty krásný pizza vlásky, jestli máme. Tak lidi, avatárek se nám načítá, jsou tady krásný pizza číro. Akorát si musím sudat asi, že tohleto by to bylo vidět. Tak pojď, budeme to vidět na těch vláskách a dáme si tam úplně plešatý, budeme úplně punk, budeme hrozně punk, jako takhle si myslím. Tak. Jo lidi, tak to vypadá hodně zajímavě, no ale nosit to nebudu, my máme svoji krásnou postavičku, ale vy teďka konečně víte, jak získat tyhle ty krásný punkerský pizza vlasy. Tak jo lidi, budu rád, když mi tam dáte lajčík, budu rád, když mě budete odebírat a uvidíme se u dalšího předmětu zadarmo. Mějte se krásně a čau.